Ahoj děti, podíváme se na stranu 54 cvičení 1 a přečteme si zadání. Z nabízených možností vyberte správné hodnoty a zapište je do rámečku. Každou možnost můžete použít pouze jednou. Tak, tady vidím nabízené možnosti, tady vidím rámečky, ale nemůžu to tam dát jen tak, jak se mně zlíbí. Já si musím přečíst ty věty, aby to dávalo nějaký smysl. Strom je vysoký, Centimetrů Petr dobře ví, že je to více než metru a zároveň méně než metru. Tak já tady mám ale dvě jednotky délky. Centimetry a metry. Jaký je mezi nimi vztah? Já vím, že 100 cm rovná se 1 metr. Když si prohlížím ty nabízené možnosti, Tohle mi přijde, jakože je stokrát skoro přibližně větší než tohle. Takže tady to, že by byly ty centimetry, no ale tady to mám v metrech, tak já bych zkusil tato dvě čísla převést do centimetrů, takže pět metrů. Takže když 1 metr, když tohle to obrátím, rovná se 100 cm, tak 5 metrů se bude rovnat 500 cm, a 6 metrů se rovná 600 cm. Tak. A teďka, jako bych sem dával ty centimetry. Petr dobře ví, že je to, a to je myšleno tohle, více než. A teďka. Ano, 500, čili 500 cm je 5 metrů, takže sem by mělo být 5 metrů, protože to je 500 cm a to je více, 527 než 500 a zároveň méně než, no a 6 metrů, čili 527 je méně než 600. Hmm. Zkusíme řešení, jestli jsme uvažovali, ano, zelený, uvažovali jsme dobře, velice zajímavá a hezká Hezká úloha. No, zkuste ji vyřešit sami.